No ne, dneska je filmový den. Karle, tobě se podařilo sehnat ten super film o bláznivých kokosech. Někdo potřebuje pomoc. Rychle, Karle. Máme na pláži potíže s kokosy. Z ničeho nic začaly padat ze stromu. A některé z nich trefily Čeda přímo do hlavy. Je tam teď uvězněný a nemůže z místa. Karle, musíš ho zachránit. Dávej pozor, supernákladňáku. Kokosy padají všude. Supernákladňáku, stůj. Pokud chceme Čeda zachránit, musíme se nějak vyhnout těm padajícím kokosům. Chceš se proměnit, abys dokončil záchranou misi? Výborně. Jdeme na věc. Drapák. Wow. Tak tohle bude cool. Krása. Jde ti to, super nákladňáku. Pojďme ty kokosy setřást dolů. Super. Tenhle strom je bezpečný. A teď zachráníme Čeda. Ne, ne, podívej nahoru na ten kokos. Každou chvíli spadne. Čede, musíš rychle pryč. Kamarádi, musíte pryč. A rychle. Super nákladňáku, tohle nestihneš. Musíš použít SN 3000. Doufám, že to zafunguje. Už se na nás valí. Jsi v pohodě, Čede. Díky za záchranu, super nákladňáku. Koukám, že jste přišli na způsob, jak si s kokosy hrát. Paráda. Díky, že jsi nám pomohl, super nákladňáku. A na viděnou zase příště. Ahoj, Franku. Kam tak spěcháš? Matýka jsem ho. No, vidí. Aha, chápu. Kerry peče nový koláč. Aha, tida. Tak, proto tam všichni jedete. Dávej pozor. Jsi v pořádku, Franku? Já raději zavolám super nákladňáka. Karle, tady jsi. Frank upadl a leží uprostřed ulice. Musíme mu vyjet na pomoc.
Kerry dneska upekla nový typ koláče a tak ho všichni chtěli ochutnat. Frank zrovna jel za Kerry, když v tom upadl. Potřebuje tvoji pomoc. Musíš se přeměnit. Pružinový nákladák. Paráda. Wow. Pojďme najít Franka. Teda, to je něco. Huhu, ty se předvádíš. Nezapomeň, že před sebou máš úkol. Tady. Super nákladák je tady, Franku. Neboj se. Co navrhuješ, super nákladáku? Že vrátíme Franka na kola za pomocí tvých super pružin. Slyšel jsi, Franku. Za chviličku budeš zpátky na čtyřech. Neboj se, Franku. Něco vymyslíme. Aha, tebe něco napadlo. No jasně, SN 3000. V co se tentokrát promění? Obří magnet. Perfektní. Studí to, Franku. Jsi připravený, Franku? Neboj se, jdeme na to. 3, 2, 1. Zase. 3, 2, 1. Funguje to. To bylo těsně. Doufám, že na nás zbyl kousek koláče. Ahoj, Kerry, že jsi nikdy neviděla pružinový nákladák. Zůstal tam kousek koláče pro naše kamarády. Teda, Kerry, ten vypadá k nakousnutí. Díky moc. A na viděnou zase příště, kamarádi. Buď opatrný, Janisi. Mám tě. Janisi, mám nápad. Co kdyby ses stal cirkusákem? Někdo potřebuje tvoji pomoc. Rychle. Karle, autíčko je v nebezpečí. Horkovzdušnému balónu začal unikat vzduch. A autíčko je uvězněné v koši. Musíš ho zachránit. Ale ne, super nákladáku. Musíš to kolo zastavit. Honem, zmáčkni to tlačítko. Díky bohu.
Jak se dostaneme k autíčku, supernákladňáku? Že chystáš speciální proměnu? Nemůžu se dočkat, až to uvidím. Tyrák. To je perfektní nápad. OK, můj malý kamaráde. Supernákladák se o tebe postará. Tak jo, autíčko. Musíš skočit na tuhle plošinu. Tak honem. Supernákladáku. Budeš ho muset povzbudit. Říkala jsem si, že tohle bude fungovat. Perfektní nápad, supernákladňáku. Vítej zase na zemi, autíčko. O, ahoj, Massimo. Massimo chce zkontrolovat balón a zjistit, jestli se dá opravit. Zvedneš ho tam, supernákladňáku. Massimo říká, že balon není poškozený, jenom potřebuje dofouknout. Možná se nám bude hodit SN 3000. Super reaktor. Paráda. Dofoukneme ho horkým vzduchem. Funguje to. Vydrž, Massimo. Dobrá práce, kamarádi. A díky moc, supernákladňáku. A můžeme vzlétnout. Držte se, autíčka. Supernákladňák udělá malý trik. Užijte si vyhlídkový let, kamarádi. A na viděnou zase příště. Hrajete plážový volejbal? To mě překvapuje, vy se nechystáte na pirátský den? Je, vy jste zapomněli. Asi se něco děje. Raději to zkontroluj. No jasně, je pirátský den a Amber nachystala pro malá autíčka lov pokladu. Podívej, nedokážu to najít. Asi jim budeš muset pomoct. Podívejte, autíčka. Supernákladák vám přijel na pomoc v honbě za pokladem. Co tím myslíte, že není připravený? Tohle je pro tebe, supernákladáku. Super, ale myslím, že ti jedna věc chybí. Umíš klít jako pirát? No, hotový pirát. A teď se vydáme hledat ten poklad. Jasně, nejdřív se proměníme. Vsadím se, že jediným skokem přeskočíš skoro celé hřiště. Tak,
Tady žádný poklad není. Autíčka, už jste se podívala do tunelu. Co pak to děláte? Měla byste hledat poklad. No jasně, chceš mít dobrý výhled. Autíčka, prohledala jste i školu. Ember, uhneš nám z cesty. Ale ne, jak to teď pozbíráte? Přišel jsi akorát včas, Voltře. Můžeš nám pomoct pozbírat ty mince? A co s nimi budeme dělat? Aha, to jsou čokoládové mince. Co pak tu děláte s tím pokladem? Že chcete uspořádat další honbu za pokladem. OK, asi se to dozvíme až příště. Vypadá to, že Kerry se na něco těší. Má totiž nový přístroj na vyrábění zmrzliny. Ale ne, to nevypadá moc dobře. Kerry, něco je špatně. Kerry, snažila jsem se tě varovat. Zmrzlinovač se pokazil. Nedá se vůbec ovládat. Kerry, musíme sehnat pomoc. Ahoj, Karle. Třídíš dnešní zásilky? Máme problém v Kerryně bistru a potřebujeme tvoji pomoc. Kerry zrovna vyráběla zmrzlinu na párty, když v tom se zmrzlinovač úplně zbláznil. Hej, Kerry, super nákladák je tu. Ale podívejte na ten nepořádek. Pomůžeš Kerry s úklidem? Super. Popelářské auto. Perfektní volba pro úkol, který nás čeká. Karel má dneska dobrou náladu. No jasně, i uklízení může být zábava. Mm-hmm.
Tak, nakonec to nebylo tak hrozné. Nemáme sice žádnou zmrzlinu, ale aspoň máme klid od toho šíleného zmrzlinovače. Jej, Daman, zakřikla jsem to. Už se zase rozjel. Dávejte pozor. Podívej, super nákladáku. Tahle pojistka je uvolněná. Možná proto zmrzlinovač vyvádí. Super nákladáku, co s tím uděláme? SN3000 se proměnil v kladivo. OK, super nákladáku. Musíme tu pojistku zastrčit. To je jediná cesta, jak zmrzlinovač zastavit. Výborně! Fungovalo to! Skvělá práce! Z té šikulky. Podívejte se na ten pořádek. Myslím, že si za tu práci zasloužíte zmrzlinu. Vypadá moc dobře. Myslím, že za tu práci si zasloužíte zmrzlinu. To byl ale den. Užijte si zmrzlinu a na viděnou zase příště. Ahoj Karle, ahoj Massimo. Dneska je hezky. Ideální den na pinkání si s balónem. To vypadá na opravdový zápas. Někdo potřebuje tvoji pomoc, Karle. Musíš vyrazit na cestu. Tohle je Rocky a malá Rocky. Jsou na letišti a jsou strachy bez sebe. Na co se to dívají? Ale ne, to je Babeta. Balóny ji unášejí pryč. Je hodně vysoko nad zemí. A nese jí to přímo k věži. Potřebuje tvoji pomoc, Karle. Super nákladák je tu, aby vám pomohl, kamarádi. Tamhle je Babeta. Proč je oblečená jako astronaut? Ty jsi chtěla pomoct doletět až na měsíc pomocí balónu. Podívejte, vysílač padá k zemi a Babetu to unáší pořád dál a dál. Rocky, uteč! Ale ne, stuhla strachem. Chystáš se přeměnit? Výborně, pospěš si. Super drapák. Myslíš, že ho dokážeš chytit? Rocky, to je příliš nebezpečné. Zastav. Ale ne.
super nákladňáku. Ty jsi úžasný. A teď dostaneme babetu zpátky na zem. Ale jak to uděláme? Pomocí laseru. Super nákladňáku, a není to trošku riskantní? Teda, to je odvážný manévr. Naštěstí funguje. Další záchranná mise vyšla, super nákladňáku. Co kdybys vzal babetu na astronomickou věž, aby si mohla prohlédnout nebe a zahrát si na astronauta? Paráda. Na viděnou zase příště.